V dnešním videu si ukážeme, jak lze k systému Reliance připojit zařízení s komunikačním protokolem OPC UA. Připojit se lze jak k řídícím systémům komunikujícím protokolem OPC UA, tak k jiným softwarovým systémům, které mají implementován OPC UA server. Zde vidíte, co všechno bude součástí dnešního videa. Tak jdeme na to. Po spuštění vývojového prostředí Reliance Design založíme nový projekt, který nazveme třeba OPC UA Server Connection. Potvrdíme všechna nastavení v průvodci vytvořením nového projektu a v průvodci vytvořením nového okna. Poté z menu správci spustíme správce stanic, klikneme na příkaz Nová stanice a vybereme typ stanice OPC UA. V pravé části pak nastavíme URL koncového bodu, které skopírujeme přímo z okna OPC UA serveru. Ten si spustíme. A zde skopírujeme. A vložíme. Vybereme nejvyšší úroveň zabezpečení komunikace. A pokud to OPC UA server umožňuje, i nejvyšší úroveň šifrování zpráv. Následně do složky proměnné naimportujeme proměnné. To provedeme přetažením proměnných do OPC grupy. Potvrdíme import nakonfigurujeme proměnné připojíme stanici OPC UA k počítači kliknutím na ano a potvrdíme OK. Po nadefinování stanice OPC UA vložíme do vizualizačního okna komponentu display a komponentu tabulka. Dvojitým kliknutím otevřeme parametry každé z těchto komponent a na záložce funkce nadefinujeme vazbu na proměnnou. Pro každou komponentu vybereme jednu proměnnou. Pokud chceme, můžeme upravit i jiné parametry. Ještě napojíme proměnnou na druhou. Komponentu a OK. Nakonec můžeme spustit projekt. Vidíme, že se nám v obou komponentách zobrazují hodnoty přijaté z OPC UA serveru.